Takže dnes máme speciální den, je to tak? Že je to den přípravy a je to taky den, kdy si připomínáme tu obrovskou oběť, kterou Pán Ježíš vykonal za nás na Golgatském kříži. Že jak se stalo v pátek večer, že těsně před západem slunce. A dnes bych rád vzal ty květiny a někde to postavil před nás, protože dnes budeme hovořit, víte o čem? O růstu. O růstu. Že? A aby mohly vzniknout takové krásné květiny, anebo zralá jablka, anebo banány, tak musí projít k určitému tajemnému procesu. Že? A to je proces růstu. A chtěl bych nejdříve několika obrazy, můžeš to zapnout, jo? Abychom přišli k tomu, který dělá ten zázrak nového života. Víte, Pán Ježíš řekl, musíte se znovu zrodit. A jak se to děje? Jakým způsobem se to může uskutečnit? Máte všichni knihu Cesta ke Kristu? Jo, máte všichni? Sebou kdo nemá, tak tady na půjčení jsou, protože dnes otevřeme tuto knihu. A rád začínám těmito obrazy a rád vždycky připomínám, jak ten obrovský zázrak, každý den je zázrak, život je zázrak a pátek to je speciální den přípravy, to je speciální den, kdy otevíráme své srdce a chceme znovu lépe přijít do přítomnosti našeho Spasitele, pro kterého to nejkrásnější, co bylo, to byly chvíle u Božího slova, kdy na klíně své maminky, jak on sám řekl, jak je to prorokováno v žalmu 119. Skryl jsem tvé slovo ve svém srdci, abych nehřešil proti tobě. A já bych rád, abychom si dnes otevřeli Cestu ke Kristu a otevřeli 8. kapitolu. Cesta ke Kristu to je 13 kroků, jak prožívat tu radost z toho živého spojení a z toho živého kontaktu s naším Spasitelem. A ta kniha končí radost v Pánu. A dnes máme tu kapitolku o tom, jak růst. Co se děje, jakým způsobem spolupracovat na tom, aby ten začátek, ten dobrý začátek, který Pán Bůh v nás začal, abychom mohli s ním mít a abychom se mohli tak rozvíjet k tomu jeho obrazu. Takže Pán Ježíš, který denně a jak sestra Vajtová popisuje, každé ráno vítal zpěvem, vycházel ven, komunikoval se svým otcem a znovu přijímal ten čerstvý křest Duchem Svatým. Jaký to je ten zázrak toho růstu? Víte, nejde o tom jenom začít, jenom aby to semínko té Boží pravdy přišlo k nám, ale teď je třeba, aby rostlo. Že? Aby i to naše společenství a to spojení s naším Spasitelem se pěkně rozvinulo. A mi se to líbí v té 8. kapitole Cesty ke Kristu. Tam je velice pěkně popsáno celý ten proces toho růstu. Že tady hned na počátku, já mám anglický text, tak mi promiňte, budete mi pomáhat při překladu. Že? Tady je napsáno, že to dobré semínko zasité do srdce, to je ten počátek, jak apoštol Petr řekl, že jsme znovu zrození neporušitelným, ale neporušitelným semenem
skrze živé a věčné slovo Boží. A teď v té kapitolce je napsáno, že ten růst se děje, že jak děti, tak také i zvířata, i všechny rostliny, i každé to semínko potřebuje přijímat živiny. Co, které to jsou? A tady je to tak krásně napsáno, že rostliny a flowers, to jsou květiny, rostou ne jejich vlastním přičiněním anebo úsilím, ale tím, že přijímají to, co Pán Bůh pro život připravil. A teď je tady vyjmenováno, teď jsou tady vyjmenovány, přijímají air, vzduch, sunshine, slunce a food a potraviny. Osma kapitola v češtině. Nebo mi můžeš dát česky. Okay. Ne. A takže tady v tom českém textu na stránce 47 všichni, kdo se rozhodnou, a ne, ještě tady předem, ne, na 46 dole, rostlina a dítě rostou tím, že přijímají ze svého okolí to, co jim pomáhá k životu. Vzduch, sluneční svit a potravu. A teď zkusme, jak je to v tom našem společenství s Kristem. Jak my můžeme růst, jak můžeme mít hlubší a lepší zkušenost s ním. Co představuje ten vzduch, co představuje to sluneční světlo a co znamená ta potrava. A tady je to tak krásně v té kapitolce rozepsáno. No, ty obrázky tady jdou sami. Že? A tady je napsáno, že ten vzduch, co to je ten vzduch? Ten air. Prosím? Že? Mně se líbí tady, že v tom českém tady, v nepřekonatelném daru na stránce 47 je napsáno, v nepřekonatelném daru, jímž byl jeho syn, obklopil Bůh celý svět ovzduším milosti, které je právě tak skutečné, jako vzdušný obal, jenž obklopuje země kouli. Všichni, kdo se rozhodnou dýchat toto životodárné ovzduší, budou žít a růst v dospělé muže a ženy v Kristu Ježíši. Takže je to ovzduší, že, ve kterém žijeme, který je tady, je to ovzduší Boží milosti. Které si vůbec neuvědomujeme, tak si neuvědomujeme, že je tady vzduch a v podstatě jsme na něm závislí každou minutu, každou vteřinu. Bez kyslíku bychom do jedné minuty, maximálně do dvou minut všichni tady byli na zemi, že? Je to prostě na tom jsme absolutně závislí bezprostředně každou chvíli. A vlastně tak Bůh nám dává také i tu atmosféru duchovní. Že? Tu atmosféru přítomnosti jeho syna a ten v tom daru jeho milosti. Že? Milostí jsem to, co jsem, napsal apoštol Pavel. Dalším darem je slunce. A tady máme taky krásně napsáno, hned v tom dalším odstavci, tak jak se květina obrací ke slunci, aby jí jeho zářivé paprsky dopomohly ke kráse a souladu, tak se máme my obracet ke slunci spravedlnosti, aby na nás zářilo světlo nebes a naše povaha se vyvíjela k obrazu Kristovu. Že, jak ty květinky se natáčejí a sledují ty paprsky, jak to slunko jde od východu až na západ, že aby měli stále prostě ty lístky, že mohli přijímat tu životodárnou sílu, energii a moc přítomnosti našeho spasitele,
tak vlastně i to je takový ten druhý zdroj, bez kterého prakticky nemůžeme růst. No a pak je to ta třetí oblast, a to je oblast jídla a pití. A v té šesté kapitole Evangelia Janova pán Ježíš tam právě používá tento obraz a hovoří o sobě jako o chlebu života. V Evangeliu Janova bych chtěl připomenout Ježíšova slova, jak jsou zaznamenána v tom 32. verši a dalších. Amen, amen, pravím vám, chléb z nebe vám nedal Mojžíš, pravý chléb z nebe vám dává můj Otec, neboť Boží chléb je ten, který sestupuje z nebe a dává život světu. A pak oni mu řekli, pane, dávej nám ten chléb stále. A Ježíš jim řekl, já jsem chléb života. Kdo přichází ke mně, nikdy nebude hladovět. A kdo věří ve mne, nebude nikdy žíznit. A častokrát si to neuvědomujeme, že růst je absolutně bezpodmínečně závislý na těchto věcech. Bez kyslíku není života, bez slunečního světla neexistuje růst a bez výživy ani jedna květinka, ani jedno semínko by se nemohlo rozvinout. A toto je velice nezbytné, abychom si uvědomili, že tak je to i s tím naším společenstvím a kontaktem s Ježíšem Kristem. To je nezbytné, to je potřebné. A jak on řekl, že já vám pravím, že v tom 63. verši té 6. kapitoly, co dává život je duch, tělo samo nic neprospívá. Slova, která jsem k vám mluvil, jsou duch a jsou život. Yeah. V té 15. kapitole Evangelia Janova, kterou si velice vážím a pro mě nejkrásnější kapitoly v Biblii, to je 14., 15., 16. a 17. kapitola Evangelia Janova. To je, já bych řekl, taková ta atomová bomba duchovních mocí a sil. To jsou slova, která jsou pravděpodobně největší výživou a největší silou vůbec v Biblii, které vrcholí tou 17. kapitolou, která je tím kulminačním bodem celého písma svatého, kdy pán Ježíš se modlí za tebe, za mne. A sestra Vajtová napsala, že věda o spasení, jak je zaznamenána v 17. kapitole Evangelia Janova, má být prostě zdrojem našeho studia každý den. A kdo zanedbá toto studium, napáchá takové škody ve svém charakteru, které nebude nikdy možno napravit ani sebe usilovnějším studiem. A tak ona tam píše tak naléhavě v tom 8. svazku svědectví. Ona říká, učiň si 17. kapitolu Evangelia Janova studiem pro každý den. Každý den otevři tuto kapitolu a něco z toho prostě si znovu připomeň, protože tam je věda o plánu spasení tak popsaná dokonale, že? To je ta nejvrcholnější modlitba našeho spasitele, kterou potřebujeme studovat dnes a denně. A tam jsou ta slova, Otče, oslav se ve svém synu, aby tvůj syn mohl oslavit tebe. A toto je život věčný, aby poznali tebe, samého pravého Boha, a kteréhož si poslal Ježíše Krista. No a v té 15. kapitole
Tam ta 14. popisuje, jak byl pán Ježíš se svými učedníky v té horní místnosti, že? A potom, když vyšli do zahrady Getsemanské, že? A teď procházeli tou bránkou malou, tak tam byl ten fíkovník. Že? A pán Ježíš cítil to břemeno. Brzy bude fyzicky, že, odloučený od svých učedníků. A teď on dává tu lekci, jak zůstat, jak růst, jak se rozvíjet, jak mít to trvalé společenství s ním. A teď těch prvních 17 veršů, je, nebo těch prvních 11 veršů té 15. kapitoly, tam jsou krásně popsány ty jednotlivé příčky toho, jak upevňovat, jak zůstat, jak být spojený, jak růst v tou dokonalost plnosti věku Kristova, našeho Spasitele. Takže já bych chtěl jenom tak krátce připomenout, v tom verši 4. je napsáno, té 15. kapitoly, zůstaňte ve mně a já ve vás. Že? To je to první. To se děje vírou. Že? Vírou zůstáváme v Kristu. A pak je tam v tom dalším verši napsáno, kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, nebo beze mne nemůžete nic učinit. V tom 7. verši, zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás. Takže to je ten další krok, že vírou zůstáváme v Kristu. Kdo uvěří a pokřtí se, je spasený. Víra, to je ten první krok. Ale pak přichází ten další. A to je, zůstanou-li má slova ve vás. A to je ten pokrm. To je ten duchovní chléb života. A to je ta manna nebeská. To je ta živá voda, bez které nemůžeme růst. Pán Ježíš řekl, jestliže má slova zůstanou ve vás, pak začkoliv byste koli prosili, stane se vám. Že? Tady je něco velice hlubokého, něco velice významného. Jeden kazatel řekl, každý den bez Božího slova je ztracený. A oni se ho ptali, jak můžeš stihnout tolik věcí udělat. A on řekl, to tajemství je, že všechno, co dělám, začínám s Božím slovem a na modlitbě. A víte, když já jsem to slyšel, když mi to maminka napsala, ona mi každý den píše takové ty zkušenosti pro děti a dospělé v Bangladeši, tak já jsem říkal, to je velice dobré. Dříve, než půjdu k jakémukoliv pacientovi, mám na stole otevřenou Bibli a vždycky aspoň něco, nějakou větu, nějaké slovo, které prostě si teď vezmu sebou a když jdu do té ordinace a ošetřuji toho pacienta, tak jsem zjistil, úplně jinak se mi ošetřuje a úplně jinak se modlím za toho člověka, že já, i když mu tam dávám výplň, že já nebo já nevím, anestezii a jiné věci, tak v podstatě to Boží slovo ve mně působí, že? A já se modlím a Pán Bůh mě inspiruje. Já mu říkám, já toho člověka neznám, ale Pane Ježíši, ty víš, co on potřebuje nejvíce. A je to taková má osobní zkušenost, jak Boží slovo neviditelně a zázračně motivuje i tu běžnou každodenní činnost, kterou vykonávám. A když potom se s tím člověkem loučím, tak najednou mám v sobě slovo, které mu jak tak nějak tak do života vkládám. Že? A vzpomínám si, jak jsem jednomu bohatému muži, protože já tam ošetřuji lidi z celého světa, na různých ambasádách lidé, co dělají, tak přicházejí na naši kliniku. A jednomu Američanovi jsem blahopřál a říkám, víte, já vám přeji, abyste byl bohatý. On byl bohatý. Ale na dobré skutky. Že to je napsáno v Biblii, to je Boží slovo. Že? Apoštol Pavel píše, buďte bohatí na dobré skutky.
A on se tak na mě podíval, usmál se a druhýkrát, když přišel na ošetření, sotva mě uviděl, tak mi říká, já si dobře pamatuju, co jste mi řekl. Že? A to Boží slovo, že, mocně působilo. A to je krásné, ne? Každý chce být bohatý na peníze, ale Pán Bůh říká, buď bohatý na dobré skutky. Že? A také tak cítím a tak to vnímám. A pro mě toto je velice významné. Pán Ježíš řekl, zůstaňte ve mne a pak jako kdyby dodal. To je to první. To je to, že vírou zůstáváš ve mne. Mnoho lidí, ale potom přidej další příčku. Vystup výše do toho společenství se mnou. A prosím tě, dovol, aby moje slova zůstávala v tobě. To není jenom takové běžné přečtení ranní jitřenky, že? Ale to je něco, jako když jíš chleba. Mně se to velice líbí. Víte, jak my jíme chleba? Nevezmeš celý krajíc najednou a nepolkneš ho. To by ses udusil. Není možné. Ale co uděláš? Ty kousneš jenom maličkou část, že jedno sousto, a teď co děláš? Rozmělňuješ. Je to tak, že pěkně ho rozkousáváš dříve, než to polkneš, tak ze dvou stran, z hora a z dola, a ještě to pěkně tam promícháváš a tím jazykem to tam pěkně motáš, aby se to pěkně proslinilo a úplně rozdrobilo na nejmenší částečky. Že? A potom to polkneš. A to se přesně tak děje i s Božím slovem. Že? Když čteš, tak najednou, to je moje taková zkušenost, když já ráno čtu, tak najednou přijdu k místu, které mě nějak upoutá. Že? A když potom pokračuji dál, tak zase skočím zpátky na to stejné místo. A pak zase zpátky na to stejné místo. A teď si říkám, ano, to je to Boží slovo, které mi Pán Ježíš pro dnešek připravil. To je moje osobní zkušenost s Božím slovem. To je to, co teď bude ve mně růst, co mě bude sílit, co mi Pán Ježíš dal. A já se vždycky modlím, Pane Ježíši, jaké je tvoje slovo pro mne pro dnešní den, které jsi pro mne připravil a které také budu dnes rozdávat všem lidem, kteří přijdou do ordinace, anebo do školy, anebo na večerní pobožnost, kterou budeme mít. A to je velice potřebné, to je velice důležité. Zůstanou-li má slova ve vás, oč byste kdy prosili, stane se vám. Jak? Jak je to možné? No protože tvoje myšlení bude teď plně se zaměstnávat tím Božím slovem. A tvoje myšlení bude proměněno, že? A bude úplně inspirováno z jiného směru, z toho nebeského směru. Tak potom i tvoje priority, tvoje zájmy, tvoje cíle, že tvoje expectation, očekávání, imagination, představivost, že všechny tyto věci budou pod vlivem, budou pod inspirací a budou úplně jinak vypadat, úplně budou jinak proměněny, protože to Boží slovo tam bude jako ten kvas v těstu to všecko proměňovat. To je ten zázrak. To se mi líbí, jak je to popsáno v té 8. kapitole v té knihy Cesta ke Kristu, že jak máme růst. Jo? To je velice potřebné. To pročtěme každé to. Víte, Cesta ke Kristu po Biblii je pro mě nejzamilovanější kniha. Tu jsem už přečetl možná 100krát. Jste viděli moji cestu ke Kristu, tak mám mnoho poznámek tady po stranách různě. A víte, ty ilustrace, které tady sestra Vajtová píší, někdy 2-3 slova, to je nová taková pěkná ilustrace, která já to někdy čtu, jako kdybych to poprvé četl. Jsem to třeba 100krát přečetl a dnes mi to
ke mně to promlouvá jako kdyby novou inspiraci. To je úžasná kniha. To je po Biblii nejkrásnější kniha, kterou ona napsala. To je 13 žebříčků, jak přijít, jak vyrůst, jak být jako Ježíš Kristus. Že? Být tím synem a dcerou Boží. Že být plně stotožněny a spojeny s ním. Já bych jenom chtěl tady doplnit k tomu evangeliu Janovu, protože pán Ježíš nezůstává u toho. On říká, první krok je víra, druhý krok je Boží slovo a pak přichází modlitba. Proste, oč chcete a stane se vám. Tím bude oslaven můj otec, když ponesete hojné ovoce a budete mými učedníky. Takže to jsou ty příčky, že? To jde jedno za druhým, že? Pak přichází modlitba a pak přichází to činění, že? Protože on říká, a ponesete hojné ovoce. To nebude jenom studium, jenom modlitba, u toho to nezůstane, jak někteří křesťané, že? Oni třeba čtou, oni třeba studují, ale to je všechno, nejdou dál, že? Ale v tom růstu to nestačí. Je třeba přinést ta nová semínka, je třeba přinést to ovoce, že? Je třeba přinést, aby to ovoce dozrálo. A tak tady pán Ježíš říká, víte, a tak když toto bude, to je ten další krok, tak skutečně budete nést ovoce. A to je to, co oslaví našeho nebeského Otce. Když ponesete hojné ovoce, a to bude ten takovéto svědectví, ten test vašeho učednictví, jak je to v té další kapitolce v cestě ke Kristu, ano, a jako otec zamiloval mne, tak já jsem zamiloval vás. Zůstaňte v mé lásce. A to je ten další příčka, že? Víra, Boží slovo, modlitba, že? Pak je přichází to ovoce, to je ten praktický skutek a pan Ježíš říká, no a toto všechno je vlastně oblečeno do té Boží lásky. Zůstaňte v mé lásce, zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, jako já zachovávám přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. Každá ta příčka, jedno bez druhého není možné, že? Tak jak jenom nestačí vzduch a po tmě bez světla taky není žádný růst. To všechno spolupracuje a spolu roste. No a pak je ten vrchol toho všeho. To jsem vám pověděl, říká pán Ježíš. Já jsem vás vedl teď po těch jednotlivých stupních, že? Aby, co je tam napsáno dál, v tom 11. verši, moje radost byla ve vás a vaše radost byla plná. A tady to končí. To je to, k čemu nás pán Ježíš vede, abychom prožívali tu nebeskou radost, tu Boží radost, tu radost ze společenství s ním, z toho, z té unity, z toho spojení s ním, z toho živého společenství, ta radost ze služby, radost ze spasení, radost ze přítomnosti a z jednoty s naším spasitelem. Není to krásné, že? To je to, jak ta rostlinka roste. To je to, jak přichází ten životodárný kyslík. A v jedné knize, Pláče Jeremiášově, tam je napsáno, dýchání chřípí našich, totiž pomazany Hospodinu. I ten životodárný kyslík, pan Ježíš nejenom řekl, já jsem živá voda, nejenom řekl, já jsem chléb života, ale on taky řekl, já jsem živý kyslík. Já jsem ten živý vzduch, který ty potřebuješ dýchat. Že? Ve 4. kapitole, ve 20. verši pláčí Jeremiášově. Ale on nám dává také i tu moc svého slova. Zůstanou-li má slova ve vás. Proste, oč chcete a stane se vám. Protože tvoje i moje modlitby už nebudou sobeckými modlitbami. Ale budou to modlitby, jak by se
Pán Bůh modlil na tvém místě a v tobě. Častokrát, každý den, když máme před modlitevní chvílí, když máme po studiu Božího slova a teď chceme ukleknout, tak se ptám, je tady někdo, anebo zač bychom se měli dnes modlit a co je takovou tou největší potřebou dnes, za kterou bychom se měli modlit? Kdybych se vás teď zeptal, zač byste chtěli, abychom se teď modlili? Co je takovou tou vaší nejnáléhavější potřebou, zač bychom se měli teď modlit? Včera tady byl jeden bratr z Prahy, že přijel až tady, protože má před operací. A protože je nemocný a on říká, víš, já bych rád, dříve než půjdu na operaci, ještě chtěl, aby se za mě modlil, aby je-li to Boží vůle, aby mě uzdravil, abych na tu operaci nemusel jet. A my jsme se s bratrem doktorem Havlíčkem tady v této vedlejší místnosti za toho bratra, který je nemocný, těžce nemocný. Navíc jsme zjistili, že má bazaliom, že má nádor. A tento člověk přišel, že modlitba má velikou moc. A já věřím v moc uzdravování, modlitbu. Já jsem to viděl mnohokrát. Jsem se jednou modlil za těžce nemocného člověka, který umíral, který měl horečky, že ho celé tělo úplně hořelo. A že jsem držel jeho ruce při té modlitbě, najednou jsem pocítil, jak ta teplota klesla. A tenkrát tam byla Renátka Murfeldy se mnou, že, ze Slovenska. Ona je zdravotní sestrou. Jsem vstal od modlitby a ten člověk ležel úplně bez vlády. On nebyl schopen se ani posadit. On mi jenom, když mě uviděl, jenom tak naznačoval rukama, které velice těžce táhl nahoru, prosím tě, modli se za mě. Ani nemluvil. On už byl 14 dnů v horečkách, léky nezabírali, prostě všecko to šlo z něho ven a on už tam prostě umíral. A teď najednou, já jsem si říkal, je to jenom můj pocit, nebo to je pravda? A tak říkám té Renátce, sahni na něho, že? A ona, protože já jsem jí říkal, já si myslím, že on už nemá teplotu. Ona sahla na čelo a vykřikla, ten člověk je zdravý. A normálně jí slzy vyskočily z očí, ne tak, ale tak. To jsem ještě v životě neviděl. Skutečně jsem neviděl ještě nikdy. Ten člověk se normálně posadil, vstál, objali jsme se, oba dva jsme plakali. Radosti a vděčnosti, že Pán Bůh bezprostředně při té modlitbě nás vyslyšel. A potom okamžitě řekl, tak ode dneška nekouřím, ode dneška nežvykám pan, to je taková droga, která tam ničí všecko a způsobuje rakovinu dutiny ústní. A potom asi za 14 dnů jsem tam znovu přijel do toho místa a když jsem zastavil, když jsem vyšel z auta, on stál na chodníku s jedním naším bratrem, když mě uviděl, utíkal ke mně, znovu jsme se objali a on mi říká, já jsem se rozhodl být jako ty. Já chci být pokřtěný, já chci být křesťan. Dneska on, jeho manželka, jeho rodina jsou naši bratři, sestry. Taky jsme mu pořídili rikšu, protože prosil, že nemá zaměstnání, aby mohl pracovat. A tak to je taková pěkná zkušenost, protože čas nám hrozně letí. V cestě ke Kristu otevřeme další kapitolku. Kapitolka, která je nadepsána, je to desátá kapitolka poznání Boha. Nevím, jak to je v češtině. Tady je a knowledge of God. Ja, to je poznání Boha. A tuto kapitolku si pročtěte úplně dopodrobna. Tam je napsáno, jak můžeme našeho Pána Boha lépe znát. Hned na tom prvním odstavci je napsáno, mnoho je cest, kterými Bůh hledá, aby nás přivedl do společenství s ním. A hned je tam první oblast. Příroda. Příroda hovoří k našim smyslům bez přestání. Toto je první oblast.
s kterou Pán Bůh komunikuje skrze, kterou Pán Bůh komunikuje s námi. Potom, když otočíte list, nevím v tom českém překladu, kde to je, tak tam je další. Bůh hovoří k nám skrze svou prozřetelnost a skrze vliv Ducha Svatého. Je? A teď je tam dále o tom psáno. A hned ten další odstavec mluví a Bůh hovoří k nám ve svém slovu. A teď celá ta další část té kapitoly je tady nádherně popsáno, jak studovat Boží slovo. Já jenom vybírám z toho anglického textu, naplní své srdce Božími slovy. A teď to je ta živá voda, která oživuje tvoji žízeň a napojuje tvoji žízeň. To je ten živý chleba z nebe. A teď je tady velice krásně popsáno, které to jsou ty témata, kterými naplní svou mysl. We should dwell upon the character of our dear Redeemer and the intercessor. To je, já nevím, na té stránce mám jinou stránku. Naplní svou mysl těmi věcmi našeho Spasitele. A teď je tu, přemýšlej o jeho misi, přemýšlej o jeho lásce, o jeho víře, že? A o jeho činech, o jeho zázracích. A je tu přesně vyjmenováno všechno to, co by mělo být každodenní náplní našeho myšlení. Že? Jak vlastně, když o tom přemýšlíme, když jdeme o všech těch jednotlivých detailech, které jsou popsány v Božím slově o Pánu Ježíši, tak to naše myšlení se úplně proměňuje. Že? A my se stáváme lépe a více podobní našemu Spasiteli. Naše myšlení, a to je to nejdůležitější, že? Protože všecko ostatní, to mluvíš a děláš podle toho, jak myslíš, a že to je to, co potřebujeme mít jako Pán Ježíš. A on chce, abychom mysleli jako on. Když studujeme Bibli, tak vlastně přicházíme do bezprostřední přítomnosti našeho Spasitele a on nás učí jeho způsobu myšlení. Že? A to potřebujeme. To potřebujeme. Ten růst, že? Tu podobu Kristovu se děje především naše myšlení, potom naše slova, naše činy, naše modlitby, to, co děláme, to se všechno už odvíjí z toho. A teď je tady krásně napsáno, studuj Boží slovo pro sebe. Mysl, která zůstává na Božím slovu, se nejdokonaleji rozvine. The noble powers of the mind mohou být rozvinuty. Mnozí lidé mají trpasličí mozek, trpasličí mysl, protože přijímají garbičové věci tohoto světa. Z televize, z novin a z těch různých barevných časopisů, to je jenom atrakce, to je Fata Morgana, to pěkně barevně vypadá, ale nemá to žádný obsah. To je tak, jak hinduisté, kteří jsou vypráhli po Božím slovu. Oni mají krásné festivaly, je? Tam je všechno natančáno, ty hinduistické ženy jsou ověšeny všelijakým zlatem a všelijakými těmi ornamenty a pomalovány od tady až tady, že všecko tady mají čárku, tu mají čárku, tady, všude ty děcka, ale to je všecko prázdné, že? To jenom a to je všechno, že? Oni jsou hladoví, žízniví, že mezi hinduisty, když začnete hovořit do Pánu Ježíši, tak oni hltají každé slovo, protože to je pro ně konečně to, po čem jejich hladová, žíznivá duše touží. Je? Takže já rád chodím do hinduistických vesnic, protože když otevřeme to DVD o těch posledních událostech, tak já vidím, jak mají pusy do kořan otevřeny, jak na to zírají, jak Boží zjevení. Je? A úplně vidím, jak ti lidé se mění,
jak to je pro ně, to v životě neviděli. A jak potom, když dávám výzvy, jak se otevírají a nepřicházejí dopředu, ale běží dopředu. Protože já mám jenom pár vytisků Biblii, tak vždycky těm prvním ti to dostanou, ti ostatní už to nedostanou, protože nemám pro všechny, že? To přijde třeba, já nevím, 100-200 lidí nebo více. A to je ta moc, to je ta síla, to je to Boží slovo. Víte, na tom světě nemáš většího pokladu, nemáš většího daru, jak je Boží slovo. Nezanedbej se jim naplňovat každý den, kdykoliv máš k tomu příležitost. Já mám učitele a těm vždycky kladu na srdce před každou lekci, před každým dítětem. Já jsem se rozhodl a Pán Bůh mě k tomu vyučil. Mnoho lidí přicházelo zpočátku s různými problémy. Já jsem si nevěděl rady. A tak jsem se postupně začal modlit s těmi lidmi. A došel jsem k závěru, to je to jediné a to nejlepší, co mohu pro ty lidi momentálně udělat. Nejenom, že otevřu Boží slovo, ale s nimi pokleknu a se modlím. A Pán Bůh najednou dává cestu, otevírá. Vzpomínám dvě ženy, čtyři děti, v 10 hodin večer přišli, já už jsem zamykal kliniku a oni mi říkali, prosím tě, pomoz nám, my jsme dneska ještě nejedli a nemáme kde spát. Já říkám, to jdete teď, když už je konec, já už všecko, co jsem měl na rozdávání, už jsem rozdal, že všecko jídlo už je pryč a už je za chvilku půlnoc. Já? Ale já nevím, jak vám pomoci, ale pojďte, já se budu za vás modlit, protože je tady někdo, kdo ví, kdo má na to. A když jsem se modlil, tak najednou mi Pán Bůh připomněl, no ty vlastně máš ještě jídlo. Já jsem zapomněl na to, že tam mám ještě nějaké, něco jídla bylo ve lednici. A tak se mi ulevilo. A během té modlitby tam přišel ještě jeden pán. A když slyšel, za co se modlím, a když jsem vstál, tak on říká, víte, já mám jednu místnost volnou, ti lidé odešli, tam můžete spát, tam můžete být. Dovede si představit, že na modlitbě bylo i jídlo, i ubytování. No není to zázrak? Není to zázrak, že? U Boha je všecko možné. To je můj jeden z mých oblíbených nebo nejoblíbenějších veršů. Jak Pán Ježíš říká, with a God all things are possible. S Bohem je všecko možné. Všecko mohu v Kristu, který mne posiluje. A to je to jeho slovo. To je ta jeho inspirace. Když posloucháte mobil, nikdo vám to neřekne. Tady se dovíte jenom špatné věci. Ale když otevřete Boží slovo, tak se dovíte to, co nejvíce potřebujete. Co pro ten den, kdokoliv k vám přijde, s jakýmkoliv problémem, ať bude nemocný, nebo bude bez zaměstnání, nebo jeho děti, nebo jeho rodiče, nebo jeho babička, dědeček jsou v problému, tak vždycky, když otevřete Boží slovo, tam bude inspirace, tam bude řešení, tam bude dar, tam bude chléb života, tam bude to, co nasycuje, co posiluje, co inspiruje, co povznáší, co dodává síly, co prostě uspokojí toho člověka. Je? Co mu vlastně vnese takový paprsek toho slunka spravedlnosti, na jehož paprscích je zdravý. Je? Tak jak jsem to viděl včera i na tom bratrovi, který sice nebyl okamžitě uzdravený, ale odjížděl, když jsem ho odvezl na nádraží, že a když jsme se znovu ještě modlili s takovou vnitřní radostí, pokojem, uspokojením a děkoval a byl vděčný jak bratru doktorovi, že jsme mohli s ním tu chvilku, kterou on absolvoval cestu z Prahy až tady, že? Aby prostě mohl být v té Boží přítomnosti na kolenou, přijmout to jeho uzdravení, to jeho pomoc a tu jeho sílu. Studujme ta slova, kde je tady napsáno, jednu pasáž studuj tak dlouho, Bible, sestra Vajtová píše, v cestě ke Kristu, až ti jsou ta slova tak
čistá a jasná a tvoje mysl rozpoznává its relation, jaký to má vztah k plánu spasení a jakou to má hodnotu pro tvůj život, pro tvoji službu a pro tebe. Keep your Bible with you. Měj svoji Bibli vždycky sebou. Tak jak máš mobil sebou, tak vždycky nos Bibli sebou. A i když mobil zapomeneš, nevadí, ale nikdy nezapomeň Bibli mít sebou. Že? To já mám vždycky Bibli sebou. Já mám tady v kapse. Ukáži. To je nový zákon, ale to je prostě, já kromě toho mám ještě tu velkou Bibli, že samozřejmě. Ale kdyby se stalo náhodou, tak mám tu Bibli, ten nový zákon vždycky sebou, protože nikdy nevíte, co se může stát, že do jaké situace se dostaneme. A jak je tady napsáno, já jsem vždycky často mívám takové lístečky s nějakým Božím zaslíbením, že když jsem ještě studoval, když jsem studoval angličtinu, když studujete nějaký cizí jazyk, tak si pořiďte Bibli v tom jazyku, cestu ke Kristu v tom jazyku a také sobotní úkol v tom jazyku. Že? To je velice dobrá pomůcka, že ty překlady jsou velice věrné. Překlad Bible je velice věrný. Že? A tak vždycky v tom jazyku se učte ty Jan 3:16, Jan 17, Žalm 51, Daniel 9:10. Že? A takové ty nejdůležitější kapitoly, které máme v Biblii, z paměti. Moje maminka, která má 87, bude mít 88 let, se učí taky z paměti verše a dokonce Žalm 119 umí od prvního až po poslední verš z paměti. Že? Protože to je to Boží slovo, to je ta moc, to je ta síla, která nás sílí, která nám dává tu Boží inspiraci. A tady je napsáno, nikdy nestuduj Bibli bez modlitby. A písmo se musí srovnávat s písmem. Že? To jsou the words of inspiration, pondered into the heart, slova inspirace, která jsou v srdci, jsou streams flowing from the fountain of life. To je ta živá řeka, jak pán Ježíš řekl, to je ten zdroj živé vody, který teď vyvírá, který teď tryská z tebe na všechny lidi, kteří jsou kolem tebe. A potom ten tvůj život, to není všední život, ale každý ten den je sváteční, je jako sobota, je jako v přítomnosti Boží. Prostě si takovým tím potrubím, skrze které teď protéká ta plnost toho Božího požehnání na všechno kolem tebe, na všechny, kteří jsou kolem tebe. A tvoje vocabulary, že jak je tady napsáno, ještě, že to se děje v moci a síle Ducha Svatého, to je ten ohnivý jazyk, který teď prostě všechny ta nepěkná slova jsou v útlumu, že to mizí, to se gumuje, to prostě zmizí z tvého slovníku a přichází tam ten jazyk Ježíšu, andělsky, nebesky, že? S tou inspirací Boží, která nás povznáší a vede výše. Takže snad jenom několik takových, ten čas nás hrozně vede. Sestra Vajtová napsala, že naší největší potřebou je revival and reformation a vylití pozdního deště Ducha Svatého. Ne. Je to naše dílo, abychom skrze pokání, pokoru a repentance a takovou tou modlitbou splnili podmínky, za které Bůh slíbil splnit své zaslíbení. A revival, to oživení, need to be expected, musíme očekávat pouze jako odpověď na modlitbu. A je to apoštol Petr a sestra Vajtová, kteří napsali všechno opravdové revival, každé oživení opravdové je zakořeněno v Božím slově. Můj bratr vždycky říká, tam, kde začala reformace,
se studovalo Boží slovo podrobně a působil Duch svatý. To jsou ty dvě moci a dvě síly, které jdou vždycky dohromady. Je to Duch pravdy, který oživuje, a tak jak jsme znovu zrození skrze živé a věčné Boží slovo, a je to ten Duch pravdy, který přichází a který nás uvádí do celé pravdy. Kéž je to tvá i má každodenní zkušenost. Kéž nejdeš do práce, do školy za svými povinnostmi, aniž předem nejsme znovu naplněni tím živým, mocným chlebem života a vodou živou a také znovu oživení moci Ducha svatého, který chce, jak Pan Ježíš byl pokřtěn čerstvým křtem Ducha svatého každé ráno. Když nám Pán Bůh požehná v té naší službě, kdekoliv budeme, aby to bylo to jeho semínko, aby to dílo, které konáme, přinášelo ovoce a to ovoce, aby zůstalo pro život věčný. Aby když Pán Ježíš přijde, jsme uslyšeli z jeho úst to dobře služebníče, dobrý a věrný, vejdi v radost Pána svého. Učíme se jedny z nejdůležitějších věcí pro náš praktický osobní život. A nevím, jak vy to prožíváte, ale já cítím, jak ten nepřítel působí, aby mě okrádal o tyto věci. Aby ráno jsem neměl čas dostatečně přijít k Božímu slovu a na modlitbě se znovu celé odevzdat a nebyt naplněny tím Božím duchem. A takže taky jsem rozpoznal, že ráno někdy mě Pán Bůh probudí dříve a zjistil jsem, že On ví, co budu potřebovat ten den a ví, jak potřebuji teď jeho pomoc, tak mi dává více času na to, abych mohl otevřít jeho slovo, abych se mohl sklonit na modlitbě a být dostatečně inspirovaný a posilněný na ty události a na ty problémy, které přijdou během dne, které budeme řešit. A nevím, jaká je vaše zkušenost, ale to je moje osobní zkušenost. Že? Jak je i napsáno, že On nás probouzí, On nám otevírá naše uši a On nás vlastně nasycuje tím chlebem života. Že? A já jsem, víte, Boží slovo pro mě strašně moc znamená. Všechny události v mém životě odehrávaly nejenom ty stěžejní, ale ty každodenní jsou v podstatě ve společenství a spojeny s Božím slovem. Vzpomínám, když jsem měl jet do Bosny, tak jsem se modlil, Pane Ježíši, já se ti odevzdávám a ty sám neinspiruj, daruj mi takovéto tvé slovo i na tu cestu, na tu službu, tam mnoho lidí mě odrazovalo. Mnozí lidé mi říkali, ty jdeš tam nechat zabít svou rodinu, víš, že se tam střílí, proč tam jedete a tak. A bylo to velice zvláštní, že pokaždé, když jsem klekl na modlitbě, otevřel jsem Bibli, tak častokrát jsem četl tato slova. Neboj se, já jsem tě vykoupil, povolal jsem tě tvým jménem, jsi můj. Půjdeš-li přes vody, já budu s tebou. Půjdeš-li přes řeky, nestrhne tě proud. Půjdeš-li ohněm, nespálíš se, plamen tě nepopálí. Neboť já, Hospodin, jsem tvůj Bůh, svatý Izraele, tvůj spasitel, protože jsi v očích mých tak drahý a vzácný, protože jsem si tě zamiloval, dám za tebe mnohé lidi a národy za tvůj život. Neboj se, já budu s tebou. A víte, když jsem četl vždycky ta první slova, tak to mě hodně povzbudilo. Neboj se, já jsem s tebou, budu s tebou. Ale když jsem potom četl, a když půjdeš přes vody, anebo když půjdeš ohněm, tak to mi vždycky tak nahánělo jakési mravenčení a mráz po zádech. A tak jsem si v duchu říkal, Pane, a co mě tam čeká? A skutečně stalo se, když jsme tam přijeli, netrvalo to dlouho,
začalo tam pršet, lít, voda, voda, voda. Byla tam řeka, jestli se nepletu, Sáva. Ta se za chviličku rozlila a celé to údolí tam toho Priedoru, kde jsme byli, my jsme byli trošku na takové vyvýšenině, ale to všecko zalila vodou. A vzpomínám si, jak jednou ráno jsme naši pojízdnou ambulanci vyjeli, teď jsme sjížděli z kopce a před námi celá ta cesta, všecko kompletně bylo pod vodou. Jestliže půjdeš přes vody, já budu s tebou. A teď se mi připomnělo to Boží zaslíbení. Já jsem totiž viděl vozidla před námi, jak vyjížděli do té vody a normálně jeli. A můj řidič, jeden bratr, co byl s námi, on říká, já tam nejedu. Já mu říkám, ale jeď za těmi vozidly, podívej se, oni tam jedou, tak prostě jeď tak, jak oni jedou. A my jsme měli těžký, velkou Alias, nebo jak se to jmenuje. Jo? A tam byla celá zubní ordinace. Jo? To bylo předěláno. Byl těžký vůz. Kdybychom sjeli z té cesty trochu, tak se převrátíme do té vody, do příkopy. Že? Ale prostě my jsme jeli. Dneska, jak si na to vzpomenu, tak mi ještě leze mráz po zádech, protože co se nám mohlo všecko stát, že? Ale to Boží zaslíbení, to mi dávalo takový jakousi jistotu a pokoj do srdce. Já jsem tě povolal, půjdeš-li přes vody, neboj se, protože já jsem s tebou. A tak jsme to projeli, celé to území, které bylo zalité, a pak jsme tam, my jsme trošku tak znali tu cestu, to byla taková přímá cesta a přijela na takové tečko a tam jsme museli odbočit do pravého úhlu a jet na tu stranu. Že? Ale projeli jsme, až jsme jeli zpátky večer, je, tak už ta voda sice trošku opadla, už to nebylo tak vysoké, ale zase jsme vyjeli do toho jezera a vím, že několik dnů jsme takto projížděli tou vodou. A to Boží ujištění, které mi dávalo do srdce pokoj a klid, bylo, neboj se, vždyť já jsem, půjdeš-li vodou, nespálíš se. Pak asi za několik měsíců na to, najednou v noci jsme se probudili a byla jedna exploze za druhou. A ještě si vzpomínám, jak večer předtím jsme byli v koupelce a byli tam vojáci. My jsme byli spojeni s Esforem. Jsme byli v tom kempu Esfor. A oni říkali, napětí mezi muslimy a Srby stoupá, možná bude nová válka. A najednou v noci jsme se probudili a každou minutu jedna expoze. Non-stop. Tak my jsme nevěděli, co je. A teď jsem si vzpomněl na ta slova toho vojáka, toho důstojníka. Jsem říkal, tak máme tady válku. A my jsme teď v ohni. My jsme byli v takovém malém údoličku. A tam bylo munice, to bylo prostě vojenská mezinárodní základna. Všecka ta vojenská síla, to bylo tam, že? A tak já jsem si říkal, tady jestli někdo teď pustí nějakou nálož, tak to vybuchne a z nás nedají dohromady ani prsty nic. Protože my jsme byli tam v takovém ohni. A zase to Boží slovo, půjdeš-li ohněm, nespálíš se. A víte, my jsme se modlili s manželkou, s celou rodinou v té noci a to byla non-stop hodinu a půl, jedna detonace za druhou. To bych nikomu nepřál, tak jsem si vzpomněl, jak mi otec vypravil, jak to bylo za druhé světové války. To bylo skutečně velice náročné. A vím, jak jsem se ptal, co je, a ti vojáci a tam v té osadě nikdo nevěděl, co se děje. Ne? Oni vyslali určité vozidla, které měly vysondovat, co se děje, a říkali nám, dneska nesmíte vyjíždět ven a pokračovat ve tvé službě, protože je velice nebezpečno, nevíme, co se vlastně odehrává. Asi po hodině a půl to ustalo. Byl průzkum toho, co se vlastně odehrávalo a vzpomínám si, bylo asi 10:30 nebo 11 hodin, tak jsme vyjeli z naší ambulanci ven. A znovu jsme jeli na místo, které jsme měli připravené, abychom pokračovali
té službě. A bylo to v podstatě, muslimové vyhazovali do povětří domy Srbů, jako už po válce, jako taková, i když ty domy už byly z poloviny rozbořené, tak oni ještě udělali takový poslední zátah a celou tam tu jednu osadu, jeden ten domek za druhým vyhodili do povětří. Takže Boží slovo má úžasnou moc. Víte, je to pro mě skoro každodenní zkušenost, kdy ten nepřítel mě chce nějak tak vyvést z rovnováhy. Vzpomínám si teď nedávno, do ordinace vstoupila jedna žena a začala dělat tam takové psychické dusno. Já jsem úplně zůstal stát a tak jsem cítila takový útok, velice intenzivní, agresivní útok. A já jsem cítil, jak ten Boží pokoj, protože jsem se úplně začal z toho chvět, co vlastně se odehrává. A já jsem se jenom vnitru modlil, Pane Ježíši, prosím tě, uchovej mi tvůj pokoj. A na stole ležela Bible a já jsem jenom tím zrakem tak nějak klouzal a hledal jsem Boží zaslíbení. Neboj se, já jsem Hospodin tvůj Bůh, svatý Izraele, protože jsem ti tě zamiloval, já budu s tebou. A tak jsem cítil, jak ten pokoj, který jako kdyby odcházel, se znovu začal přicházet a zase mě naplňoval. A já jsem nic nemluvil, vůbec jsem nereagoval na ta slova, ale jenom jsem nahlas připomínal Boží zaslíbení. A víte, to v takových bouřích dělá obrovské divy a zázraky. Protože stejný člověk, který útočil, který prostě používal takové velice nebezpečné zbraně, pod vlivem Božího slova byl úplně odzbrojený a začal úplně jinak. A za chvilku jsme měli klidný, pěkný, přátelský, konstruktivní rozhovor v takové té krásné atmosféře, která vytvořilo Boží slovo a Boží přítomnost. A já bych chtěl, abychom si otevřeli Lukáše 24. kapitolu. A víte, tam je popsáno, jaký vliv má Boží slovo na nás bezprostředně. Možná si vzpomínáte, tam je popsána událost, kdy dva učedníci, kteří opustili tu horní místnost, kde ti učedníci byli shromážděni. A najednou tady ve 24. kapitole v Evangeliu Lukášově tady čteme, že ti dva učedníci šli do Emaus a najednou se k ním přivinul jeden muž. A on se jich ptal, a o čem to spolu cestou rozmlouváte? A vy znáte ten příběh. A oni se ho ptali, a ty jsi asi jeden z Jeruzaléma, kdo neví, co se tam v těchto dnech stalo. A on se jich zeptal, a co to bylo? A kdo to byl? Pan Ježíš. A teď oni mu to říkali, a teď co Pan Ježíš udělal? A tady to je to velice důležité, že? A on s nimi, že jak je tu napsáno, což neměl 26. verš Mesiáš, to vše vytrpět a pak vejít do své slávy. A 27. potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim to, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. A oni potom v tom 29. verši ho prosili, zůstaň s námi. A když se modlil a lámal chléb, tu se jim otevřeli oči a poznali ho, ale on zmizel jejich zrakům. A oni okamžitě šli zpátky, řekli si spolu, což nám srdce nehořelo, když s námi na cestě mluvil a otvíral nám písma. A vstali, šli do Jeruzaléma, že a ty další události. A teď bych to chtěl ještě ukončit tím, jak Pán Ježíš tady napsal ve 45. verši. Tehdy jim otevřel mysl,
aby rozuměli písmu. Milí bratři a sestry, to je to, co potřebujeme. To je to, co potřebujeme, když studujeme Boží slovo. Cítíte to, jak hoří naše srdce? Když se soustředíme a poznáváme našeho Spasitele. To je ten oheň, to je ta moc Ducha Svatého, to je ten duch pravdy, který nás uvádí ve všelikou pravdu. A to je to, co potřebujeme, aby nám Pán Ježíš otevřel naši mysl, abychom rozuměli písmům. Na modlitbě. Nikdy nečti Boží slovo bez modlitby, že? Ale otevři, aby to byl on. Chtěl bych jenom na pozadí Danielovy zkušenosti připomenout některé citáty sestry Whiteové. Je mi škoda, líto, že to je v angličtině, ale je tady napsáno, otevři Bibli sobě a také mladým lidem, a aby tvoje pozornost byla zaměřena na ten skrytý poklad. Uč je a sebe, aby zkoumali ty drahokamy Boží pravdy, aby získali sílu intelektu, jakou žádné studium filozofie nemůže dát. Studium jakékoliv jiné filozofie ti nemůže dát takovou sílu intelektu a rozvinout kapacitu tvé duchovní mysli a tvé duše. Ty důležité pravdy, které Bible má, the dignified simplicity of its inspired utterances, a ta jednoduchost těch inspirovaných výrazů, povyšují the elevate themes which it presents to the mind. To povyšuje a co se dostává do tvé mysli. Víte, naše mysl potřebuje rozvoj a nic jiného nedokáže rozvinout naše myšlení jak Boží slovo. Světlo čisté a ostré, které přichází od Božího trůnu, osvětluje porozumění, rozvíjí síly mysli do takové míry, jak jenom zřídka comprehend and never fully explain, co se nedá vysvětlit ani jinak porozumět. Že? Je to Boží slovo, které nás činí velice moudré, jak to učinilo z Daniele a jeho tři přátel, kteří se rozhodli ve svém srdci, že nebudou poskvrněni tím, co král dává, tím jídlem ani vínem, ale na modlitbě studovali a dostali i to porozumění těch vidění a snů, jak Daniel dostal. Bible reprezentuje bezhraničné pole pro naši obrazotvornost. Daleko vyšší a daleko i noble, to zkvalitňuje náš charakter, the superficial creation of the unsentient intellect. Tak jak je rozdíl mezi ta povrchní věci a neposvěcený intelekt, tak jak je nebe vyšší než země. Tak Bible nás vlastně zkvalitňuje, zušlechťuje, zkrášluje a proměňuje, abychom byli podobní Božímu synu a těm nebeským bytostem. Je to slovo Boží, které dělá ten obrovský div, že dochází k recreation, k obnově našich charakterů a našich životů, být syny a dcery Božími. Víte, plán spasení v sobě zahrnuje kompletní proměnu. Mnozí křesťané
to vůbec nerozumí a nechápou. Mnozí křesťané si myslí, že prostě Pán Bůh odpustí hříchy, ale oni žijí dál, jako kdyby k ničemu nedošlo. Že? Stále jako i ti ostatní lidé kolem nich. Ale v podstatě to je proces, to je růst, to je zrání, to je místo, to je tajemný, zázračný proces celkově nás znovu i nobel, to slovo se mi velice líbí, jak by se to přeložilo, to i nobel, to je nobel, to je šlechetný, ušlechtilý, že činí nás takovými, jako jsou synové Boží, že? Nebeské bytosti, svaté, čisté, zvláštní, speciální, zářící tou nádherou Božího charakteru. Že? A to je to i nobel. Jo, nobel, jo, říká si noblestní, nevím, jaký jiný český výraz pro to použít, prostě takový královský, takový vzácný, že? Takový, jak se řeknete, tak, no to je krásné, že to vám dech se tají před tím. A to je to, co Boží slovo vlastně činí v našem životě. To nedokáže žádný jiný zdroj. A sestra Vajtová to tak krásně popisuje, ne? Že můžeme být acquainted with the first parents as they stood in the Eden. Můžeme se seznámit s našimi prvními rodiči, kteří stáli v zahradě Eden, jako ještě tenkrát, když byli svatí a nevinní, kteří se radovali z tomu společenství s Bohem a s těmi bezhříšnými anděli. Je to Boží slovo, které nás uvádí do těchto míst, že? May trace as the introduction of the sin. A potom můžeme vidět, jak ten hřích z toho poškodil všechno, že? A to vidíme až do dnešního dne na celou tu lidskou rasu. A teď můžeme sledovat krok za krokem, jak přes celé ty dějiny, které jsou popsány v Biblii, jak ta neposlušnost té lidské rasy nakonec, že, a jak ten hřích degradoval ten život na naší zemi. A můžeme vidět také i ty proroky, they may move through the most inspiring scenes, kteří zále inspirovali ten Boží lid. The readers may hold converse with the patriarchs. A setkáváme se právě v Písmě svatém s těmi patriarchy, proroky a s těmi myšlenkami, které Pán Bůh jim i dároval a inspiroval. Že? Můžeme se setkávat s naším spasitelem Ježíšem Kristem, který jako ten vládce nebes, rovný Bohu, sestoupil dolů do naší lidské rodiny a teď je working out the plan of redemption. Zjevil nám to tajemství toho plánu spasení. Breaking off from a mortal. A zlomil, uvolnil z nás, těch smrtelníků, ten řetěz, kterým Satan nás svázal a učinil to možné, abychom znovu získali tu Boží podobu, kterou jsme měli na počátku. Že? Pán Ježíš, který přijal na sebe tu formu lidství a uchoval the level of man for 30 years, 30 let žil tady making his soul a učinil svoji duši jako tu oběť za hřích, aby lidská rodina nezůstala k zahynutí, ale nebyla tím nástrojem těch
ale aby mohla teď ty nejhlubší myšlenky a nejsoustředěnější studium, aby lidé mohli se těšit v té škole a měli have made themselves acquainted to the great writers of theology. Abychom prostě měli přístup k těm pravdám, aby pravda byla otevřena naší mysli a inspirovala nás s novou a mocnou mocí jako slovo Boží, když slovo Boží je studováno a zkoumáno, abychom ji porozuměli a uvedli do našeho života. Takže to je ten zdroj, který nás vede, jak apoštol Pavel napsal Timoteovi, a protože od dětinství svatá písma znáš, která tě mohou moudrého učinit ke spasení skrze víru v Ježíše Krista. Takže já a Pán Ježíš slíbil, já budu prosit Otce a On vám dá jiného utěšitele, Ducha pravdy, který bude s vámi až na věky. A On vás bude učit všechny věci a přivede všechny věci k vaší paměti, cokoliv jsem řekl vám. A to je ten duch pravdy, který cokoliv on uslyší, bude mluvit a zjeví vám také věci, které přijdou. Že je to on, který nám odhaluje také budoucí věci. Víte, já žiju v Bangladeši a je to moje zkušenost a mých spolupracovníků. My už od pondělí se připravujeme na další misijní cestu. A každý den na základě Božího slova modliteb, že necháme se inspirovat. Když pak sedáme v pátek do auta, tak začínáme zpívat a já cítím, jak prostě ta přítomnost Boží nás připravuje na to, abychom, když potom vystoupíme, jsme byli připraveni, abychom byli těmi Božími anděli, těmi posly, kteří přinášejí to Boží slovo, které má tu moc proměnit lidské charaktery a životy, otevřít je, aby přijali také Ježíše Krista do svého života. Víte, není to snadné, ale jestliže takto s Bohem spolupracujeme a máme s ním každodenní společenství, tak on potom dělá velké divy a zázraky. Pavel je tady, on byl s námi, že na jihu, v některých těch místech, a on ví, jak tam, že jak Pán Ježíš zaslíbil, a já vložím svého ducha do vašich vnitřností a způsobím, abyste činili mou vůli, abyste chodili mými cestami. Mnoho křesťanů jenom touží něco činit pro Ježíše Krista. Za mnou přišlo mnoho lidí a řeklo, víš, to, co činíš, já bych to taky chtěl činit. A já mu říkám, no a co ti v tom brání? No a on mi teď vysvětluje různé věci, že kvůli tomu, kvůli tomu, kvůli tomu. Já říkám, víš, toto všecko jsou druhořadé věci. Je? To jenom ty si do své mysli připustil tyto bariéry, které ti tam ten nepřítel vložil. Je? Ale jestliže skutečně chceš činit Boží vůli, tak ti ničem nikdo nebrání. Ba naopak je tady ten, který ti dává svého ducha a svoji moc, aby si mohl konat jeho vůli. A já rád zpívám tuto píseň s mými spolupracovníky. Into my heart, do mého srdce, vejdi do mého srdce, Pane Ježíši. Come in today, přijď dnes, zůstaň. Come into my heart, pojď do mého srdce, Pane Ježíši. Je to jeho příklad. On nám dal ten příklad, jak studoval a jak byl v tom úzkém společenství se svým otcem.
Chtěl jsem říct na závěr jednu zkušenost, která se odehrála. Jeden bratr Kolpolter přišel do jedné vesnice a protože bylo před revolucí, tak a měl jenom jednu Bibli, a tak tu daroval jednomu člověku v té vesnici. A řekl mu, studuj to. Že a vyprávěl mu o Pánu Ježíši a řekl, naléhavě tak nějak ho vedl k tomu, prosím tě, nezapomeň, nevíme, co se bude odehrávat. V naší zemi a v Bangladeši se rozpoutala hrozná revoluce. V roce 71 2 miliony lidí zahynulo. Že? A tento muž začal Bibli číst, otevřel své srdce Pánu Ježíši, přijal ho a pro něho to byla taková síla, že se rozhodl, že to dá svému sousedovi. A svému sousedovi říká, prosím tě, čti to. Uvidíš, jak se ten tvůj život naplní pokojem. Víš, žijeme tady, nevíme, kdy zahyneme, tady se všude střílí a kdo ví, jak budeme žít. A tak ten soused to taky četl. A tak se připojil k němu a spolu četli dohromady. A pak řekli, víš, ale máme jenom jednu tu Bibli, dáme to dalšímu člověku. A tak ta Bible šla z jedné té střížky a z té chaloupky do druhé. Že? A až po válce ten Kolpolter měl možnost znovu se do té vesnice vrátit. A najednou zjistil, že ta Bible obešla 200 rodin. A byla tam velké shromáždění, že, které čítalo 200 lidí, které bylo připraveno na základě jedné Bible, jednoho Božího slova. Není to krásné? Není to nádherné? Pán Bůh nás miluje, on nás vede, on nás připravuje a on nás učí, jak to způsobit, aby Boží slovo nás proměňovalo. Dnes máme ještě jiné možnosti, jak Boží slovo může působit. Že jsou různé takové malé ty iPhone, nebo jak se tomu říká, dokonce i v mobilu může být celá Bible natočena. Že? A když jedete v autobuse, nebo ve vlaku, nebo jdete po ulici, tak vlastně, když si to dáte do ucha, že? Takže Boží slovo může neustále k vám promlouvat. Možná znáte kazatele, který je teď hlavním kazatelem pro Senát americký, bratr Larry Black. Nevím, jestli ho znáte, je to jeden z našich předních kazatelů ve Spojených státech. A bratr Mark Finlay vedl s ním takový rozhovor. Kladl mu některé otázky. A já jsem měl možnost být u toho. A jednu z těch otázek bylo také na Boží slovo. Jakou roli hraje Boží slovo ve tvém životě? A on řekl něco, co se mě hodně dotklo. A on řekl, víš, já žiji pod vlivem Božího slova soustavně. Já mám takový ten, co si dá do kapsy, jak se to říká, já to přesně nevím. Poraďte mi, ten přehrávač takový maličky. Je? A on říká, všude, kde jdu, všude, kde chodím, já nechávám na sebe působit Boží slovo. Je? A on říká, já někdy kažu 10krát za den. Je? A také i v průběhu toho kázání, on říká, že já se modlím a kážu současně. Aby to Boží slovo bylo bezprostředně také i skrze mne procházelo. A jestli máte možnost si někdy otevřít Hope Channel, tu televizi oficiální, tak on tam mívá pravidelně také i své přednášky. A zkuste poslechnout ty jeho přednášky. Je? Já někdy mám možnost, tak to poslouchám. On má, ty jeho přednášky mají takový speciální ráz, a cítíte, jak všechno, co on mluví, je tak velice úzce spojeno s mocí Božího slova. A už jsem Hope Channel, ne, v angličtině, no. Aha. No.
Ale někteří z vás, kteří studujete angličtinu, že to je velice dobré, že nechat na sebe působit ten anglický jazyk a naslouchat těm našim předním kazatelům. A taky bych vás chtěl upozornit na sobotní školu, která v Hope Channel je každý den, jo, a tam to vede bratr kazatel Derek Morris. A to je vynikající kazatel, vynikající teolog. Já jsem měl možnost ho osobně poslouchat. To si nedejte ujít. To je skutečně velice dobré. Vezměte si český úkol, že? A pak ten anglický, ještě si můžete i tu webovou stránku otevřít, jak on to probírá. A teď je tam třída těch studentů, že? Kteří dávají taky ty svoje poznámky. A on to velice pěkně probírá. Velice zřetelně a krásně. A myslím si, že pro studenty, když chcete být dokonalejší v angličtině, to je jedinečná cesta, jak studovat Boží slovo. Já jsem se zdokonalil v biblické angličtině studovaním úkolu sobotní školy. Já jsem si vždycky obstaral tu anglický originál a ten český překlad. A tak jsem vždycky, nejdříve mi to trvalo dlouho, někdy jednu hodinu jsem jednu stránku studoval. Vypisoval jsem si slovíčka, jak se to vysloví, jaký to má význam. A takový úkol, než jsem ho probral, tak to mi zabralo někdy 10 hodin. Že? Ale postupně jsem ty slovíčka znal lépe a lépe, protože oni se často opakují. A když to budete dělat třeba jedno čtvrtletí, druhé čtvrtletí, třetí čtvrtletí, jeden rok, tak uvidíte, jak se vám potom bude Bible a knihy sestry Whiteové a sobotní úkoly snadněji studovat. A přečtěte si v angličtině Cesta ke Kristu. To stojí za to. To stojí za to. Její jazyk je jednoduchý a velice pěkný, pestrý, malebný. Ona používá hodně přídavných jmen. A vaš slovník v angličtině se úžasně rozroste. Že ona to všechno tak pěkně modeluje, tak to kreslí, jako kdyby to bylo živé. Že? A to je nádherné. To je, ten její jazyk je velice pěkný, libozvučný a nádherný. A tím se vám také i rozšíří slovní zásoba a také i ta inspirace, kterou ona byla vedena, je velice pěkná. Tak zjistíte, že někdy ten český překlad je český překlad. My někdy nemáme slova, která v té anglické řeči existují, že? A my to musíme přeložit opisem, nepřímo, že nám ten výraz chybí. A to je někdy velice dobré znát to v tom originálu. A taky pokud jste teď ještě mladí a máte chuť do studia, začněte studovat originální biblický jazyk. To já hrozně lituji, že jsem se tomu nevěnoval, protože dnes mi to hrozně chybí. A já vím, můj bratr, který studuje Biblii v hebrejštině a v řečtině a v aramejštině, má obrovskou výhodu, je? Protože on si to může přečíst v originále. Že všechny překlady jsou překlady, je? A jsou to i svým způsobem výklady. A víte, že když porovnáte celou několik překladu, a já to tak někdy dělám, tak zjistíte, že jedno a to samé slovo je přeloženo trošku jiným způsobem. Ty jiné překlady nám pomáhají také lépe vniknout do toho originálu. Ale pokud teď jste mladí, já bych vám vřele doporučil, zkuste se do té hebrejštiny zakousnout. To skutečně stojí za to. Když budete později, zjistíte, jaká to je dobrá investice. Já znám několik hebrejských slov, ale neznám to tak, jak... Protože Bible, Boží slovo, to je hlavně Tóra. To je ten základ Božího slova. Ten nový zákon, to je jenom potvrzení toho, co už Pán Bůh dávno řekl ve starém zákoně. Ale to poselství, to základní poselství, to je Tóra. To je v těch pět knih Mojžíšovi. Ti proroci už zase
jenom připomínají to, co je v Tóře. To je to, to nejdůležitější prvních 11 kapitol první knihy Mojžíšovy. No to je úžasné. Někdy můj bratr řekl, když znáš prvních 11 kapitol první knihy Mojžíšovy, tam je všechno. Tam je celý plán spasení. Tam najdeš kompletně všechno. A potom ještě ty další knihy, těch pět knih Mojžíšovy, to je už zase jenom dopodrobná rozepsání těch prvních 11 kapitol. Že? No a potom k tomu ještě ti proroci zdůrazňují, že a přidávají další poselství, abychom tomu lépe rozuměli. Ta naše mysl je hříchem velice degradovaná. Ale pokud jsme pilnými, poctivými, opravdovými studenty, milujeme Boží slovo, které je úžasnou mocí, že? To je ta televize Boží, že? To jsou ty programy, které tě úžasně inspirují, tak pak zjistíš, že jak to všechno vychází z toho jádra, že? Z té Tóry. Že? A znát hebrejsky, tak to potom úplně budeš, jak je slovo Boží, je jako med sladké. Že? To je ten oheň, který v tobě bude prostě hřát, jak prorok Jeremiáš řekl, já to nemohu zdržet, to je jak oheň ve mně. To prostě tryská, to jde, to září, to hoří, že? To jde ze mě ven. A já bych přál každému z nás takovou krásnou zkušenost. Boží slovo, největší poklad, jaký na této zemi máme. A můj bratr často říká, jestliže jsem vás dokázal natchnout pro studium Božího slova a studium hebrejštiny, tak můj pobyt tady nebyl zbytečný. Že? Protože to je to, k čemu jsem vás chtěl dovést. Že? Protože tam odsud vyvěrá ten pramen té síly, té inspirace, toho nového života. Že? Potom žádné zmalomyslnění, skleslost a pohled dolů, jak většina křesťanů. Já potřebuji pořád, protože ty se díváš vzhůru. Pohleď ke mně a jsi spasený. Jsi plný přítomnosti našeho spasitele, jeho slova, protože on je to slovo, jeho ducha, který je ohněm, které nás vede výš a výš, blíže a blíže k nebi. Kéž nám Pán Bůh požehná, abychom byli plní slova. Adventisté jsou známi jako lid Božího slova. Kéž to platí pro tebe, pro mne stále, aby Duch Svatý nás vedl a připravil pro den vykoupení. Pojďte, poklekneme. Otče náš nebeský, jako tvé děti, znovu přicházíme před tvou tvář a chceme ti z celého srdce poděkovat, že jsi dal nám své slovo. Děkujeme ti, že tvé slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Děkujeme ti za ten veliký a obrovský dar tvého syna a našeho spasitele, Pána Ježíše Krista. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za tvé slovo. Děkujeme ti za tvá zaslíbení. Děkujeme ti za tvé zázraky. Děkujeme ti za tvou inspiraci, za tvé povzbuzení. Děkujeme ti za tvůj osobní příklad, jak žít, jak sloužit, jak milovat a jak být spojený, a jak být závislý a jak žít každým slovem, které jsi promluvil, nejenom jedním nebo několika, ale každým Božím slovem. Pane Ježíši, dej každému z nás novou zkušenost s tvým slovem v moci a síle Ducha tvého svatého, abychom byli proměněni, posvěceni, abychom byli zapečetěni, abychom byli těmi tvými dětmi, těmi tvými nástroji a velvyslanci, skrze které ty promlouváš, aby i lidé kolem nás mohli slyšet čisté, mocné, živé, posvěcující a život věčný dávající tvé slovo. Abychom byli jako ten Eliáš v moci a síle Ducha tvého svatého zvěstovat tvé slovo a vést k tobě
do tvého království a v přípravě na tvůj slavný příchod, aby všichni, kteří tě slyší z úst každého z nás, tě přijali za osobního spasitele a největšího lékaře. Pane Ježíši, proměňuj nás, posvěcuj nás, zapečeť nás, připrav nás k službě tvé pro věčný čas, abychom mohli jednou slyšet ta tvá slova. To dobře, služebníče, dobrý a věrný, vejdi v radost Pána svého a byť tvými svědky nejenom dnes, ale také celou věčnost ve tvém království. Tvá je moc, tvá je i sláva, tvé je království po věky věku. Amen.